Nazdar lidi, já vás vítám u mého další videa na kanále Hedzr.cz a dneska jsme tady u hry For Story a já se ještě podívám, jak běží zvuk, měl by běžet v pořádku. A dneska jsme tady u další části, už si nepamatuju jaké, protože už jsem to dlouho nenahrával a chtěl bych se k tomu zase nyní vrátit. A samozřejmě jsem koukal, které série mají největší úspěch, takže budeme pokračovat samozřejmě Forestem. Uvidíme, jestli budu natáčet ještě Mountain Blade, protože jsem koukal, že to nemá moc velký ohlas. Ale Colony Survival měl docela velký ohlas, jako zatím tam nebyly žádný lajky, ale shlídnutí byly docela dobrý, takže uvidíme. Ale každopádně k tomu Forestu se ještě vrátím. Akorát budu začínat někde jinde, než jsem hrál teď, protože jak jsem musel reinstalovávat Windows, tak ty savey se mi nepodařilo zachránit a to. Ale jakoby rozestavil jsem si to cca tak, jak jsem to měl předtím. Takže se nemusíte bát, akorát trošku na jiném místě. Je možná trošku hezčí místo, než bylo tamto, protože tam většinou chodí všichni, ale to vás teď musí zajímat. My se teď vrhneme na další úkoly a máme tady podej hlášení. Musíme si promluvit s Rusoniem. Jasně, tak si s ním promluvíme. Ten někde. Ten je tady nahoře. A jen tak, co bych chtěl říct, tak u téhle hry už nebudu mít spuštěnou nějakou hudbu nebo něco z té hry. A vezmeme si tady třeba tady tu, když to nebudeme využívat. Tak doufám, že to tolik neřve. A promluv si s Usurem, jasně, to už jsme dělali, tak si to vezmu znova. OK. Najdi Paga. Paga najdeš na západním svahu soumraku duchů. To má nějaký ten duch. A jinak možná už bychom stihli 90 Gček. Ale to není pro nás, to je škoda. Bych možná koupil za 90 Gček, kdyby to bylo na mě. Placený bič. Tak a tady si máme promluvit s tímhletím Cezarem. Cezar to je. A to je všechno. Takže jdeme za tím Pagem. Sedlo je na furt. Toto sedlo je na furt. 180 Gček. To bychom mohli obětovat. Ale kašlu na to. A jinak tady máme další úkol, tak si ho rovnou vezmeme. Jinak děkuji za neskutečnou podporu, kterou dáváte tomuhle kanálu, jsem za to neskutečně rád. A ještě budou nějaké návody, proč mi nejde jak nakliknout. A tohle ještě není ono, kolikáte je tady ten úkol? Aha, aha, my jsme to trošku přeskočili. Ne. Aha, já jenom koukám, co mě tady dál čeká. To je od 47. tak si to vezmeme. A půjdeme, jo, za tady tím týpkem, tak jdeme za ním. Haren Almumit. A co s ním máme dělat? Vezměte velkého ducha lesa a promluvte si s rytířem magie v jeho východním vstupu do Sirenského lesa. Není problém. Jako plus 18 by se mi hodilo, protože furt mám to samý, teď jsem to hodně dlouho nehrál, takže se budu musel se rozehrát. Tak, 15 hrozivých, 15 udivených a 15 blumajících stromů máme zabít, jasně. A tady akorát jenom rozhovor. Rozhovory já nečtu. A, my tam máme ještě jeden úkol, já jsem si ho nevzal. Ale od tady těch pánů už jsme minule dostávali úkoly, pokud si já myslím. Co je? Co máš za problém? A jo. Zabij 15 temných vrahů, 15
stráží země a 15 stráží stínů a 15 stráží vzduchu. A pak se mám vrátit. Je jasně, tak jdeme na to. Jdeme to splnit. Je takhle. A to spíš vezmu v obráceně. Je takhle. A když půjdu tudy. Pojďme normálně tudy. Každý normální ten by to prošel tam tudy. Já to projdu zase druhou stranou. No to máte v celku jedno. U vás to vyjde na stejno. Jako těch 180 Gček bych mohl obětovat, ale já furt nevím, co mám dělat s těma 1000 Gčkama. Přece jenom je to docela dost peněz. I když na dnešní dobu. Nevím, no. Tady jsou pumy, ty zabíjet nebudem. A tmavý asasíni, ty jsou taky tady. To byly ty opice, ne? Pokud si vzpomínám. Jinak se omlouvám, že tu hudbu tady nenechám, ale minule jsem za to dostal copyright, ani nechápu jak to, že vůbec ve Four Story je nějaká kopírovaná hudba. Může vybírat? Jo, může vybírat. Neutrální oblast, tak to je dobrý, tady nás Valoši nemůžou útočit. Takže jdeme jich co nejvíc, to půjde. Tak pojďte opice. Tak. Vybereme, peníze se vždycky hodí. Dostali jsme bezchybnou kůži. Tak, kolik jich máme ještě zabít? Ještě dost. Ty úkoly mi přijdou, že se občas mění. Že jsou takový jiný, než já si pamatuju. Anebo jsou stejný, ale já si to pamatuju jinak. Jinak každopádně jsem strašně moc rád, že mě podporujete a že ty odběratelé furt rostou. Já si spíš myslím, že to je těma návodama, ale to vůbec nevadí. Návody budu taky točit samozřejmě, ještě mám dost věcí v rukávu. Já to totiž nechci všechno dávat do jednoho videa. Chci to trošku, aby to nebylo hodinový video. Když je to, takhle si můžete vždycky najít jenom část. Tak pojď. Pěkně, pěkně, penízky, pojďte ke mně. Tak jo, máme to splněný a jdeme dál. Dej ty obejdem, i když bych z nich byly peníze. Tak aspoň, že mě nesubdali z toho bejka. Tady je nějaká brána. Půjdeme se k ní podívat, vypadá docela hustě. Ale nemusíte do mě útočit. Jo, co to je tady? Jo, aha, tady začíná Valorian asi. Alebo tam není žádná mapa. Tam nemůžu dál jít, jo. Aha, tam nějaký Rayford. Jo, ty mapy nejsou ani ještě dodělaný. Aha, tak to ani nevím. Ale mohli bychom si pak časem projít všechny mapy, jak vypadají. Že některý vypadají fakt hustě. Tak pojďte, jste agresivní, tak pojďte. Já si vás všechny naženu krásně. I tady ty. Pojďte, pojďte, pojďte všichni. Ne, tady už se vracej. Tak. Tak pojďte, pojďte, pojďte. Jako uvidím, no, jestli budu pokračovat v Moutam Bladeu, protože jsem koukala, moc sklidnutí to nemá.
Jako chápu, je to hodně stará hra, takže je to jasný. Takže se pokusím natáčet jenom vlastně ty hry, které vás baví. Říkám, ten měl docela úspěch, ten Forest, takže ho zkusím znova natočit. Tak pojďte. Tak jich je dost. To je s tím mečem je to jednoduchý, jo. A na to, jaký jsem level ještě. O, dostal jsem požehnání. Ale to nepotřebuju teď. To ještě jich mám zabít dost. Tady bude někde boss, ne? Je to ten boss? Jo. Jo, on mě musel zmrazit, super. Teď já, jo? Tak, boss už není, prej. Já dostal pečeť, kterou ani nepotřebuju. Tak. Ještě mám zabít dost. A tady je ten duch, Pago. Další ta pečeť. To je dobrý, že ty pečetě z toho padají, no, ale mě jsou teď momentálně k ničemu. Protože na to nemám level. Teda mám na to už level, ale trošku větší level. Další pečeť. Jejej. Všech máme docela dost. Tak, teď jdeme na ty stromy. Ty budou snad jednodušší. Protože ty jsou u sebe blíž. Zase ten boss, ach jo. Ah, jak chceš. Tak. Má větší damage teď, co? No jo. Ty o tady je těch stromů, tak pojďte. Krásně se to všechno prodá. Tak, už jsme za půlkou. Ještě mě napadlo, jestli mám pokračovat v Residentu Evilovi ve VR-ku a ve Skyrimu. Uvidíme ještě. Každopádně u toho Residenta už jsem na to přišel. Pokud jste neviděli to video, jak se podívejte. Je tady na mém kanále. Tak máme to už hotově. Tak, endová mince, ta se bude hodit. Kolik jich máme vůbec? Tři? Ha, tak to budeme šetřit dlouho. Je, tady ten vodopád, koukejte na něj, ty počkejte, já jenom tady zabiju. Už zajímavé, jestli něco za tím vodopádem je. Tady by se asi dali expit peníze docela. To je hustý. Oh, ta textura. Ha! Lol. Tady by se mohli schovat před Valušema, tady by nás možná neviděli. A co tady? Jo, to je jenom textura. Tak teď rychle odsaď.
to odevzdat. A vypadá to, že budeme asi do časoprostoru. Bych to tak viděl. Ach jo, tak pojďte, chtěli jste to... Ne, tebe už nechám, ty už zdráš. Tak. A tady ty už se vykašlu. Tak, neutrální oblast hot. A tady je Bilnir nějaký duch. Uvidíme, jestli teď dostaneme úkol. Já to chci brát všechno po pořadě. Jo, to musíme vlastně vodný s tím, jo, jo, už to chápu. Tak, ale ty pečetě ty můžeme vyhodit, protože nám zbytečně... Tady to, a tady... A to je všechno na toho, na kouzelníka, no. Lehké boty legie. Tak to nevzáme. Tak. A teď máme jít za tím pagem. Ten tam byl, ale uvidíme, jestli nám to tady nenechá nějaký úkoly. Když půjdeme zpátky. Alebo jestli máme jít rovnou za tím pagem, ale asi bych to viděl, že jo. Takže teď rychle... Jo, ježišmarja, co tady se klobo nějakou tu. Zajímavé, jestli je tady noc vůbec, to asi není, že takhle furt světlo jenom. Jasně, prodáme všechno. To se taky vydělávají Gčka. Tak, tohle to asi můžu už vyhodit. A to by bylo asi ještě tady to. Tady máme dva ty, to si můžeme zahrát. 70. úroveň. Alebo co to je tady to? To můžu taky vyhodit, ne? Jo, tak to vyhodíme. Krát nám to zbytečně plýtvá místo v inventáři, který se nám teď bude hodit do toho dungeonu. Nebo dungeonu časoprostoru. Že co? Tohle vyhodíme. Tohle taky. Toto dáme sem a tohle je ta duše toho mrtvého člověka. A ty se pak vydáme. Až máme 70. level. Jak mi to přijde bez té hudby takový ticho, ale bohužel jsem dostal copyright minule, ani nevím za co, když tam nic nehrálo, tu prostě si řekl, že to, no ale tak třeba se to zlepší časem, nebo zhorší, to je taky možnost. Tak uvidíme, co nám dá pan Pago. Ten meč, jak se točí, je suprovej, ten suprovej efekt, to se mi hodně líbí. Tak, vybereme. Zářivé byliny. Ach, pojďte. Tak. Jo, plus 15 mi to přidá, super. Tak. Ohrožený druh, vyslechni Pagonův příběh až do konce. Strážce stínu, tu máme zase zabíjet tady ty, jo. Ach jo. Co, tak to jsem měl vzít asi už předtím. Ale tak co? Máme zabít ty bose nebo ne? Ne, nemáme zabít ty bose. Tady je hodně těch fialových, ale... Tak. Magický krystal. Je to jsou dva druhy, asi. To tak viděl. A zabij toho bossa rovnou.
Jo, 670, jo, bronzu, to je docela dost už. Já už si vůbec ani nepamatuju, kolik jsem dostával. To bylo asi stříbra, už jsem dostával. Z těch vyšších levelů, já už nevím, tyjo, to je nějaká doba. Jinak jsem přemýšlel, že bych mohl natáčet jak For Story, tak i World of Warcraft. Docela jsem o tom uvažoval, když tak mi to napište do komentářů pod video, jestli byste to chtěli vidět i ode mě, příběh jako z Warcraftu. Snažil bych se ho nějak přeložit, protože Warcraft není v češtině. A moje angličtina není špatná, takže bych se o to mohl zkusit. Mě zajímalo, jestli to vůbec někdo dělá, jakože takhle prochází vlastně tu v tou frakcí a říká to jako já tady třeba mám For Story. Určitě by se našlo pár lidí. Kolik jich máme ještě zabít? Docela dost. Ale tady jich je dost, tak to zkusíme tady. Jo, to je přímo naleziště tady těch duchů. Tady když hledám nějaký uhlí nebo něco, ty. Tak, pojďte všichni. Tak, pěkně. Tak tohle máme hotový. Jo, pojďte víc těch mincí. Aspoň budu mít ty body a za to můžu nakoupit pořádný věci. No, pořádný věci. Taky normální věci. Tak. Ještě jeden a jeden. Jsou tady. To je za zvuky. Co mi nějak ozval nějaký zvuk úplně do toho. To je asi ten vodopád. Co za bohyně. Ty se taky docela dobře prodávají, teda už nevím, jestli teď někdy je někdo kupuje, ale dřív vím, že se dobře prodávali. Jenom ty slzy. Jste ani nemuseli rozbalovat. Ale dneska se už asi vyplatí je rozbalit a prodat ty věci, co tam jsou, anebo si je nechat, no. Ale už se těším, až si vyrobíme nějakou zbroj a tu si začneme vylepšovat. Tak tady dostáváme rukavice plus 5. Vyslechni Pagulovou příhodu až do konce. Promluv si se Sibylou na severu lesa. To z Narov ve vesnici tmavých elfů. To je kde? Jo, to je až tady, jo. Dobře, tak nasadíme si ty rukavice. Ty jsou lepší. I když tyhle jsou plus 11. Jo, teď mě akorát sundali z toho bejka, super. Nemohl jsem to udělat až potom. Jsem prostě já. Tak jdeme rychle za ní. Jdeme za elfkou. Ale vidíte, že na to, že je 12 hodin, tak je tady docela dost lidí. Ale uvidíme, protože já bych to asi viděl, že do časoprostoru... Do časoprostoru se vrhneme asi až příště, protože teď, když koukám, kolik je hodin, tak to nechám asi na příště. Nedá se tam mít ty nudy? Nedá. Musíme tudy, jo, teda, dobře. Tak. Zase ty opice. A tady by měly být ty su něco, ne? Jo, to je majitelka duší, aha. Vykrádačka duší. Vypadají trošku jak Queen of Pale v Dotě. Tady jsou pumy. Jo, na ty já mám zážitků, jo. Když jste tenkrát začínali v Derionu jako první level, asi jste na pumy, který byly dvojky. To bylo super, to bylo něco neskutečného v té době.
A tady mě už asi oni nenechají, tak budu muset zabít. Dostanu z vás něco? Jo. Tak tady je. Druhý vůdce. Sledování. Mám zabít majitelky duší. Tak zabijeme majitelky duší a už to ukončíme po tady tom úkolu. Tak pojďte. Jenom škoda, že střílej, no. Pěkně, pěkně, pěkně. Víc prosím takovýchhle věcí. To, že bych dneska udělal tu perlu duší. Tím si nejsem vůbec jist. Ale mohli bychom to zkusit udělat. Třeba napadne nějaký Gčko. To rychlé vybírání je strašně dobrý, tyjo. Že nemusíte otevírat. Já si pamatuju, když jsem to hrál poprvé, že jsem furt otevíral inventář, vždycky jsem to sebral a to než jsem přišel na to, jak se to rychlejš dělá. Když chcete brát úplně všechno. Už to budeme mít. Vykrádačky duší. Já vám kradu duše teď. Tak, ty mi moc peněz teda nedávají, tady ty, ale tak furt je to, že jsou menší level jak já, že jo, samozřejmě. Máme 78, no. To nevím, jestli dáme, ale mohli bychom to dát. Pokud nám to nedá už do časoprostoru, samozřejmě. Ale jde vidět, jak tady moc už lidí těch úkolů nedělá. Že už je to taková jakoby skoro mrtvá hra. Což je docela škoda. A třetí část duše, čtvrtá část duše, jo. To můžeme do časoprostoru. Že jo? Nejsem si jist. Co to je? Kamaše? To je kouzelník. 26. Láva. O tom jsem si kdysi mohl nechat jenom zdát. Dneska už by to asi šlo, no, ale... To už se tady u těch duchů, jo. No, tak možná uděláme tu perlu, což je super. A v příštím díle se vrhneme teda na ten časoprostor. Tohle byla jenom taková příprava. Na tenhle daný časoprostor. Že bude docela těžký. Což to byl... Nebo nevím, jestli je těžká, já to moc nepamatuju, co tam je hlavně. Tak. Vezmeme si boty. A máme to. Tak a teď na nás čeká časoprostor a to si necháme
příštím díle, ale nyní můžeme vyhrát jedno Gčko a 440 stříbra. My jsme to vyhráli, OK. Dobře. Tak jo. Tak děkuju. Tak jsem jen tak dostal Gčko, super. Gčko a půl skoro. Takže jo, takže doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, po případě odběr. Budu rád i za sdílení, za jaký pěkný komentář, za jaký další rady. Napište mi do komentářů, jaká série se vám líbí nejvíc, kterou bych chtěl dál natáčet na tomhle kanále. A mějte se zatím. A ahoj. Přeji hezký den.